Přátelé, máme tu třetího hosta, což je vlastně v podstatě už brněnská legenda. Je to člověk, který přežil několik dní na jednom pustém ostrově v Karibiku. Tuším, že to bylo v Karibiku. A obecně o něm známo, že má strašně rád takové ty vtípky Praha, Brno, Češi versus Brňáci. To víte, jak vzniklo Brno, že jo? Praotec Čech vylezl nahoru hříba a řekl Brno. Tak takhle vzniklo Brno. A věřím, že i on pár těch vtípků o Brně zná. Každopádně nebudu to už protahovat a mým posledním hostem v tomto díle je, ono se říká bývalý fotbalista, jo, ale on je to pořád fotbalista, Petr Švancara. Můžete do maliňáku. Tohle je maliňák. To je maliňák. Já jsem to tak jako zaregistroval, že... Vy jste tu vlastně nebyl na začátku. No, nebyl jsem tady na začátku. No to já vím, ale v zákulisí, že jste nebyl na začátku. Na začátku jsem nebyl v zákulisí, protože teď mě všude hrozně moc. To je pravda. A já se snažím všem víc říct. Je tak přešvancarováno. Je to až moc. Kamarádi už mě to volají, že... Co teďka čumím, no co to za sklínky? Ty COVID. To je COVID, ale... Vole, co si děláte prdel, ty vole. Ne. Ale já pro vás mám, jakože COVID, ale já pro vás mám tady kokosový džus. Počkejte, ono to možná stojí, jakože, to si můžete dát. Jako co je v tom? Kokosový džus. Kokosový džus? Ano. Sorry, já se nedám. Ty. Fakt ne. Proč? Takže já bych to dopověděl mě hodně, ale uvidíme, až mě to bude to tak čas, tak odejdu. Hele, co se týče kokosu, já jsem dneska zhodou okolností objednával si mysli. Já to mám třeba rád. Teďka potom, nevím, jestli máte rádi mysli s mlíkem, asi do toho dávám med ještě. A ty vole, snad z 10-8 byly s kokosovýma plátkama, ty vole. Proč to všude cpůj, Já nevím. Možná, že to je výživný, že jo? Paní mě to doporučila, že to jsou famózní snídaně, že někde četla, že bych chtěl zubnout. Nebo takhle, že bych to chtěl udržet, protože jsem zubil 20 kilo. A že to všichni řeší, že jo? Ale ono to je takový, že... Je to že vidět. Zaprvé je to vidět, takže vypadám, jak kdybych měl raka. A já se takhle jako bavím normálně. Jdete v pořádku. Ale nemůžem to dát pryč, ten kokos. Jo, tak dejte to pryč. Je to je nepříjemný. Fakt je to nepříjemný. Dráždí, jo. Jo, co to je toto? Obrousek. To bylo pod... to bylo pod ten kokos. Ne, to bylo pod víno. Pod víno? To bylo pod... Jo, tady se jede víno. No taky se jede víno. Někdo kokos. Někdo vodu, někdo covida. No, takže já jsem fakt jako teď na ten kokos, takže děkuju, abych poděkoval aspoň slušně. A já teda furt čumím na ty sklinky, to není normální takovýhle sklinky mít. No takhle, my už jsme je totiž měli v tom pilotu. Vole, a pak nám bylo jako... No, má to dát někoho... jako na bok? Ne, to já jsem o tom taky přemýšlel, jestli to jde postavit takhle jako šejdrem třeba. To jsem neskoušel, asi to ani zkoušet nechci. Hele, já mám 3 děcka, psa a koně, takže u nás by to vydrželo tak 7 minut. To jsem se chtěl zeptat, jak se k vám domů dostal kůň? Jako no, jasně, že jste ho koupil, jo, ale... My jsme ho koupili dceři, protože samozřejmě ty koníčky probíhají s těma dětma, že jednou tancuje, jednou hraje házenou, jednou basket. Fotbal u mě moc neprošel, ani jsem to jako po dcerách, nebo po té starší jsem to nechtěl, ta mladší ještě nevíme, ta má 5, ale nechtěl jsem to, takže nějak jako došlo k tomu, že vlastně bych chtěla mít koně. Nemáme ho teda doma, protože by se k nám, on teda strašně smrdí, jo. To je jako první věc, co si musíme říct, jako... Jste si měl pořídit jednorožce. Nevím, jestli někdo z vás má koně, ale to strašný smrad. A svině, když nemá mrkev, tak je mě ani nejde. Jakože když vy nemáte v ruce mrkev. Jasně. Já bych říkám, taky nešel, abyste já vím, ale já jsem mu říkal, já jsem tě koupil. To je hříbátko, teď se na něm ještě nesmí jezdit, jsem se dozvěděl. A víte proč? Nevím, tak já jsem si myslel, že kupuju koně, že se na něm svezu. A já bych vám to řekl, protože ona si ještě, on jak roste, tak se ještě vyvíjí páteř. Vy kdybyste na něj sedl, tak on už by třeba se nikdy ani nepostavil. že by měl nějakou třeba deformitu té páteře. Ne, tak jako... Rozumíme si, takže myslel jsem si, že když už to kupujeme, že se na tom svezu, aspoň já teda, že mě kousek popojede, jo. Takže nic a u nás by to nevydrželo, takže jenom teda, jak, jako na jednu stranu imidžovka je to krásná,
A to je česká výroba? Nebo to, to jsme někde... Ten kuň? Ty skrýnky. Jo, ty skrýnky. Já se teda aspoň napil. Mluvil o koni a teď jsme u skrýnkách, u skrýnek. To já nevím, to mají... A prý jsou poslední čtyři. No to podle nich tady měli jako set, ale všichni to prostě třeba vsteky jako rozbili třeba. Hmm. No, takže my takhle žijeme doma. No. A co to je za koně? Já nevím ani moc. Aha. Počkejte, vy jste to dostali jakože za úkol? Ne, koně? Jo. Mě to dcera jako s tím přišla, že by se jí to líbilo, že se tomu chce věnovat, takže se tomu věnuje. Chodí tam, sbírá tam to. A já tam občas s ní jedu, vemu mrkev, spokojené, jak dožene mrkev, tak jde pryč. Mám tendenci jako vlastně tím, že mám psa tak jako správně vychovanýho, on je v takový podpažák, já mu říkám, že spolu ležíme v posteli a na gauču pod pažo. Vy si pouštíte psa do postele. No, tak to je snad logický, ne? Já mám malýho psa. Jo takhle, tak to pak jo. Je to pacha tajemství sedmi vesnic, je to labrador s jezevčíkem. Tata byl jezevčík. Borec. Dál to nemusíme komentovat. A tak zase, když ta fenka lehne. Ale nelehla. To vím, že nelehla, ten tam naskočil. A... Vy jste u toho byl? A valil, no, viděl jsem nějaký video. Aha. Jako důkaz. Tak podobný video. A fakt to... fakt to jde... Fakt to jde. A protože já už dlouhou dobu fakt se tomu věnuju, těm útulkám občas moderuju takovou, nechci říct dražbu, ale prostě takovou nějakou, že ukazují se tam ty psy, tak kolikrát byste byli jako překvapení, co se dá fakt jako namixovat. Jako čivava a německé ovčák, ty vole, to není špatný. A taky jako samec od čivavy na ovčandu, nebo opačně? Prostě to zase nebyly videa, je to, je to na těch útulkách to krásný, že je to fakt tajemství sedmi vesnic, jak se já tomu rád říkám. A takže i ten můj pes je pod pažo na gauču u mě a ten je teda rozmazlený jak svině, to jsem vzdal po nějaké době, jako ty cvičáky a tohle, to bylo úplně zbytečný. Jste chodili na cvičák? No, byl to jako takový trapný pokus. A tak dojel jste tam, ne? Aspoň. Jo, ale zjistil jsem, že to není vůbec můj šálek kávy vlastně svýho psa vycvičit k tomu, aby lehl sedl v sedně. Umí to, až se mu chce. Jo. No počkejte, ale cvičáky jsou jako taková hodně jako zákeřná věc, že tam jsou už všichni, co to jako umí. A teď do toho jako přijedete vy jakožto amatér a pak fakt člověk odchází jako se strašně blbým pocitem. No, já jsem hlavně ještě měl problém s tím, že jsem já měl jako poslouchat toho člověka, který to učil. Tak jsem si říkal, tak jako, já jsem myslel, že ty naučíš ho, jako jo. Ale vlastně... Ale vy jste s tím psem doma, že? Pak mě došlo, že jsem s ním přišel já. Takže vlastně některé věci se mi v životě nedaří i na základě toho, že mám ten mozek fotbalový. Ale jak já rád říkám všem, i já mám svůj mail. No, jakože nejsou tak blbé, že mám mail. To jsem pochopil. Že občas někoho překvapím. Proč je vlastně ten fotbal tak populární? Protože je krásný. Nevyzpytatelný, krásný. Většinou jsme hezci. Zpěváci, taky herci, vole, co jako? Co mají říkat hokejisti? Po každém špílu vyplivnou zub. No jo, ale ty fotbalisti, že jsou to, říká se, že jsou to dámičky, že jo? Že... Jsme, tak jako, tak jsme takový, ty kabeličky, no. Že jo, oni mají taky ty fotbalisti, že jo? Tak to byla taková móda spíš to. A ty ledvinky, řekl. Že jo, teď tam mají... Ledvinky od svého revizoři, to si pletete. Já jsem dlouho žádného nepotkal. Já taky ne, já jsem dlouho nejel šalině a... Kde byste ho jinde potkal, že jo? No, ale myslím si, že teda za mě, když jsem byl děcko, tak já jsem teda čistý Žideničák, já jsem ze staré osady. Cigošama jsem vyrůstal. Můžu říct Cigoš? Jo. Tak je to takový, republikové problémy. Fakt? Musíme říkat i v tom fotbale, protože já vlastně pracuju v televizi a občas komentujeme nějaký fotbal. Tiki taka? Taky. Tak musíme říkat, že už to není Cigoš, ale hráč jiné barvy pleti. On už jako jsem ani Rom? Je to tak jako... To už jste odvážný, když... Měli bychom to říct... Kamoši, samozřejmě cigáni, který jako běžně s něma chodím na kafe a bavíme se a děláme i různé jako pracovní věci. Tím nemyslím tohle. Oni už taky pochopili, že to nende úplně furt. Jako. Tak mě sami říkají, že to nechcou jako takhle. No. Takže právě proto říkám jako bez problémů Cigoši, protože se obahuju tím, že ti moji kamarádi mají rádi, když prostě se jim říká Cigoši. A to není jako urážka, oni nám taky říkají. Já jako, to taky neberu tak. Prosím, no.
Takže... Ne, ale ten fotbal, jakože mě to třeba jako, pro mě to přijde nuda. Jakože opravdu trvá to 90 minut. Já prdel, ne? Ne, ale trvá to 90 minut, než oni přeběhnou z jedné strany na druhou. To uteče 20 minut. Z jedné strany na druhou je 20 minut. Kolikrát, jo? Ty oni si to tam kopnou, že jo, do toho zázemí, že jo? Než tam přiskotačí ten, který to teda zvedne a hodí jim to. Většinou to máte třeba jenom dva góly, jo? To není jak právě ten hokej. Zase ano, hokejisti flušou, ale zase je to rizpit. No, oni flušou zuby. No to... ale... ale je to rizpit. Jo, jako souhlasím s tímhle názorem, že občas ty fotbaly můžou být nudnější a vlastně není to tak atraktivní. To jako je pravda, ale my máme tu od malička tak velkou tu lásku celoživotní vlastně, že to dělám jako zálibu. Já to dělám od 5 let. Můj syn vlastně taky od 5 let a vlastně je mi dneska 45 a furt ho hraju. Takže je to něco, co má člověk rád, ale přiznávám, minimálně 30% těch zápasů všech se někdy jako jevilo jako je nudnějších. No, tak. Ale že jo. Já asi koukal na těch špatných 30%. Nejspíš. Tak podle toho, jak vás poslouchám, tak vy se na fotbal nedíváte vůbec, protože jako aby někdo řekl, že to trvá 20 minut z jedné strany na druhou, ty vole, tak to... Já koukám na tenis třeba. Na tenis? Tenis, no. A to mám přijde jako zábavný? No jasně. Takový ty hekačky, jako to mě hrozně baví. Tak. Jako není tenis, ale. To nás fotbalisty taky vždycky bavilo. Jako tenisky? Taky jsme s nima občas taky... přišli, když přišli na zápas, tak... To jsme všechno prožili, no. To už... Já už se o tom nerad bavím, že moje manželka už je na to tak trošku háklivá. Já se bavím o tom svým životě, jak jsem to žil před. Ňou a ne po ní, to ještě. Jakože máte jako... Ona ještě je. Jakože leto počet před Kristem po Kristu, jo, tak jo, máte jo. Před manželkou po manželce. Ona taky furt nemusí, taky nemusíš furt říkat, že je malej. On zas tak malej není, mě říká třeba. Fakt? Ale vy to říkáte dost často. Často. Mně to přišlo vtipný, teď už to vtipný není. Lidi se nesmějou. Ale to je jedna z věcí, kterou my chlapi neovlivníme, že jo? Tak já ale zase dělám... odvaha říct, že je malej. No, ale ona a taky se je malej, že? Já to říkám schválně, on pak překvapí. No, tak je to taková je humor, jako, který si myslím, že lidi by se měli prostě bavit. I na základě toho, že někdo může vypadat hloupě, nebo o sobě blbě mluví, nebo něco takového. Jak se baví teď? Teďka to doznívá. Já jsem rád, že lidi se smějou na moje neštěstí. A my jsme to už v 10 letech přestali brát spolu teda jako neštěstí. Zžili jste se spolu. Udělal jsem z toho výhodu. Je, pravda. Ale vy jste taky někdy fotil takový ten kalendář pro nějaký ten holding a řekl jste, že jste takový kombík a nejste sedan. A teď už ale jste sedan, ne? Po tom Survivoru. Teď jsem zhubl 20 kilo. Ale vy to, už jste to řekl po druhý, vy jste na to pyšnej. No já nevím, jestli jsem to řekl, protože na tom Survivoru jsem žil takový život, že tam třeba bylo 10 hodin, takhle jsme seděli. My, představ si, já si teda můžem týkat všichni. Taky, já s tím mám problém tady. Ale klidně. Jo, jestli vám to chlapi nevadí, tak samozřejmě. Tak tam vstaneš, jak vyleze slunko, to znamená nevíš kolik, protože tam nejsou hodiny, není tam nic. Za tebou je buš, jak je ten bar, je moře, možná ještě o 20 metrů dál. A vlastně před tebou je ohniště a teď čekáš, až se ostatní zbudí. Jo. Ty jsi na straně, protože se stalo z první, protože ostatní dělají. Jo. Takže ty čekáš, protože to okno, protože ten oheň nechceš sekat, tak čekáš, než se trošku ostatní proberou, abys udělal oheň, trošku se zahřál, anebo nachystal... aspoň na vodu, nebo na, jako, že si uděláme třeba rýžu, protože my jsme tam nic jiného nejedli, než rýžu a kokos. Strašný, jako fakt strašný. 3 lžičky rýže byla... 3 lžičky. No podle mě to... ty jeho máma, ne? To je moje studijní referentka. Já. No, že se mi tak směje za 3 lžičky. Ale fakt to pak, paní, bylo 3 lžičky. Jste paní, ne? No. Já to nemyslím nějak zle. Jako. 3 lžičky rýže byly denně. A kokosu kolik samozřejmě si... Co je? Dobrý? To je fakt kokosový. Ne, že ta paní, jako, je to paní. A, tak tady je špatně vidět jako kvůli světlu. Takže 3 lžičky rýže
a kokosů kolik člověk co chce. A vlastně pak se jezdí na ty souboje a vyhrává se potenciálně nějaký jídlo nebo nějaký věci, které se hodí na ten ostrov. A takže nějak ráno prostě člověk, já si myslím, že jsem třeba stával v 6 a když je den volná, tak fakt takhle jsme seděli, jak my čtyři tady sedíme, tohle si představme, že to je ohniště a čekali jsme, až to slunko odtam, donde tam a to byl třeba celý den. A to i přesto se s těma lidma chcete vidět, až to skončí. A tam není kde uhnout, jako ten den. Jo, jediný, co bylo, že někdo řekl, já se jdu vyčurat. A to mě zajímá, jak tohle fungovalo. Jako tady, jak by to fungovalo? Tam u té bedny jsem se vycela, protože jsem zpátky. Jo, já tomu rozumím. No. Ale jestli jste jako měli jako nějakou, prostě jako nějakou kadiboudu třeba, nebo jako... Jo, takhle. To já no, tak, vím, jak to funguje za ta léta. Je pravda, že já jsem o té soutěži moc vědět nechtěl a takhle to jako jsem chtěl mít hozený. A když jsem tam pak přijel, tak, nebo než jsem tam vlastně jel, tak někteří kamarádi moji na pivu mě říkali, že tam je, že tam chodí na hotel a občas se tam jako dá něco k jídlu, tak jsem se tam relativně těšil, že to nebude tak strašný. A samozřejmě i tojka, že tam je někde zachovaná a tak dále. Suchý no, záchod, tak, jo. Tak tam není fakt nic. Je tam, jsou tam hadí, tarantule, miliarda ještěrek, miliarda. Prostě to není normální od takovej až po takovej. A samozřejmě je tam strašně nepříjemný ten hmyz, který v noci jako štípe. To jsou nějaký pidí, palmoví, jakýsi komáři, kteří prostě se vám dostanou i pod tu mikinu a kamkoliv prostě holky tyto bohužel měli i tam a prostě, ne, že bych to jako zkoumal, ale... Říkali asi, že? Říkali, to ohniště, když bylo... Ono to strašně svědilo, takže bylo to na nich vidět a... Takže nebyla ani tojka, ani jsme nikdy nejeli na žádné jídlo, ani jsme nikdy nedostali náznakem něco a bohužel tam ani nic neroste. Ani banány, ani pomeranče. Na tom ostrově prostě nic nebylo, takže vlastně potenciál byl maximálně to moře v podobě nějaké ryby, ale tam bylo třeba 100 metrů od té pláže pořád třeba podsaď vody, to znamená, já nevím, kolik to je, metra půl třeba maximálně, nebo 1,20 m. vody. A to jako ty ryby tam moc jako k nám jako nevalily, takže my jsme prostě fakt jedli jenom ty kokosy a tady ty věci, takže to byl jako velký problém. A když chtěl někdo teda na záchod, no, tak samozřejmě řekl, že jde do vody. A šel se vysrat, no. Já jsem třeba myslel, jestli jste si tam něco nepostavili, jako vy jste si postavili jako přístřešek, že jo? Tam pozor, máte... tam ještě to jako vypadá, že ostrov, že to člověk si myslí, jak ten Robinson, že tam žil na 6 hektarech, tak my jsme, dá se říct, žili v podobném prostoru, co je tady, tak si to tak nějak můžete představit, protože, a to vám řeknu hned, jako dál fakt jít nechceš, protože tam jsou ty hadí, vole, a tady to, a přes den to ještě jde, to jako jdeš pro dřevo a říkáš si, ty vole, je tam, není tam, snad není, tak takhle jako mačetou nějak vystrašíš, oni jako relativně ten hmyz se jako bojí, jo, i ty hadí a tohle, ale... V noci je to úplně jako katastrofa, jo? Protože když nesvítil měsíc, tak je úplná tma, paradoxně i od toho moře. A když tě ve 3 ráno, asi ve 3, nevím, o půlnoci, nevíš, prostě tma jak svině, přepadl ten vrtulník tady někde, jo? Že prostě to nějak začalo slíhat, ten kokos. Že... Kokos začal pracovat. A ono spray s vodou, jo? Vodu jsme měli. Tak je to nepříjemný. My jsme tomu říkali 10, 9, 8. A jak jsi trošku řekl, ne, to zaspím, no, tak jsi to nezaspal. No. Náhada jste tam na nějakého potkali, jo? Je to možný, občas to tam bylo. Protože jako, ne, jako prostředí to bylo jako fakt hodně nepříjemný, pro ženský katastrofa, protože to tady úplně nemůžu jako říkat, tak i směrem k těm nějakým svým dnům a tak dále, to nebylo úplně vyhověno, jak by ten komfort měli mít, tak jenom abyste trošku měli představu. A k těm mým kamarádům, kteří mě říkali, že tam občas dostaneme něco na jídlo a bude ta tojtojka, tak s těma si to postupně vyřizuju. Protože... Oni koukali na Love Island. To mě říkala maminka, ty tam nechoď, ty tam budeš s každým souložit. Po týdnu jsem se už nechtěl, že? A já jsem se toho teda paradoxně taky bál, protože moje žena říká, hele, chraň lidi bez jídla a bez sexu, ty jak tam vydržíš. Paradoxně to jídlo byl velký problém, sexuální život tam prostě neexistuje, ale vůbec. To, co teďka tady probíhá, nevím, jak to, kdo to tady... To jste někde říkal, že prostě tam ani jako nedochází ne, k takovému ne. tomu rannímu stojáku. Oni živijou něco, co... No, to byl 21. problém, že jsem si říkal, že jsou nemocné.
No, ne, ale já to mám fakt jako z jednoho rozhovoru, co jste no. jako někde ptal, že jste to jako přímo říkal, to není jako, že... No tak protože jako chlap pak máš jako strach, si řekneš, ty ve 20. den, co s tebou je, tak si říkáš, ty vole, to je divný, tak nějak jako nenápadně se zeptáš, aby to nevypadalo blbě. Pepu třeba, jo, Pepa tam byl dobrý kámoš, no Pepo, já se ti na to musím zeptat, stojí ti? Jo, teď jsem si říkal, vole, tak a to vám přijde nenápadný. Fotbalista, jestli není, vole. A tohle vám přijde nenápadný, se jako takhle zeptat. A jak jsem se ho měl asi zeptat, když jsem byl, měl jsem problémy vůbec s tím, aby... Došlo jako... ráno ke stojce. Jo, takhle, no tak to je snad jedno, ne? No takhle. Protože ráno to chlapí občas tak jako máme, že to, a teď já jsem jako registroval, že je něco špatně vůbec, ani jako přes den nic. Teď máš míst 2.16, dvě herečky, říkáš si, co je, jo, takže si říkáš, nepříjemná situace. No a Pepa říká, buď v klidu, to je tady normální, jak on říká ještě Pražák, že jo, normální to lé. No, takže Pepa říká jako v pohodě, pak jsem šel teda ještě za Vencou, to je jaký herec. Ještě když tam byl, no počkejte, to nebylo 20. den. Ne, ne, tak to bylo třeba, dobrý, tak to bylo třeba 15. Já nevím, myslím, Benca odešel, myslím, z 18. nebo 17. Tak? Den. Myslím, tak nějak, no, tam vydržel. Tak ten mě to potvrdil taky, tak jsem byl jako klidnější a... Žij ty, Maťoši. Tak se vyspí, jsem mu říkal každý ráno. Takže dobrý, a takže sexuální život tam taky není vůbec, co tady živijou opravdu něco, co už je dávno mrtvý a není jako pravda a prostě zbytečně to dostává ty ostatní lidi, kteří tam ještě pořád jsou. Potlak a vlastně, hele, tam si fakt nečistíte zuby, nebo je tam pokus nějakým tím uhlíkem a jako nechápu, že jasně, člověk má možná vyčištěný zuby uhlíkem, ale v hubě pak má jak, nevím, ty vole, prostě špatný. Pak teda, že takovým tím pískem, nebo co, že to, tak to si zase myslím, že sklovina. To všechno jsme vyzkoušeli, pak jsme teda zkoušeli z kokosu, to jsou taky vlásky, tak tím ještě, no a pak jsem to vzdál už po 14, než říkám, ser na to, tak doktor to spraví. Jak se tam komunikuje s produkcí? Nemůžu říct, ale jako je to, je tam jako... Pardon, já, no. Bude tady moderátor. On je zvyklý. On... Nebo ty. Ještě by mě zajímaly kamery, jak tam my jsou. My se budeme bavit mezi sebou, jo? Něco naznačím. A... Jedna kamera je jakoby běžně jakoby na ten kmen, na ten barák nebo na tu chýšu. A ta je jako non-stop, tam je člověk, který to prostě jako hlídá. Oni teda protože nás jako tím budou hlídat, aby tam nepřišla ta tarantule. Přátelé, já jsem viděl takovouhle tarantulu. To byl jak Aragog z Harryho Pottera. A frajer nám vykládá, vole, že nás hlídá. Jako chápu, že ona skáče jenom, ale je to, vole, nepříjemný. Jako. Proto jsem se jako trošku lekl na rovinu, protože jako tohle tam bylo běžný, tady tahle velikost těch pavouků. Jo. Jako nepříjemný, já to dokonce úplně nemusím. Takže jedna kamera na nás a pak jsou tam ty reportéři a ta produkce, která jakoby... Takže jsou lidi jako okolo... Jsou. Tady, jo? Jo. Tam už končím. Jonáš pak se... Takže jako ta komunikace, aby ty lidi pak měli tu zpětnou vazbu v podobě té televize, tak samozřejmě, a říkám, víc bych jako nechtěl prozrazovat, protože já jsem dostal takovouhle smlouvu a předpokládám, že některé věci říct prostě nesmím. Takže ano, jsou tam pak reportéři, kteří vlastně s náma pak dělají ty rozhovory na téma kmenová rada a tady ty věci, takže tak, no. No, vy jste tam teda vydržel 37 dní, schodil jste 20 kilo a vyřadil vás vlastně ten Slovák, se kterým vlastně nejmín sympatizujete. No tak to pro mě jako je nešťastný člověk, no. No, jakože jestli to nebolí o to víc, že to byl právě on. No. Já vím, že jste říkal, že vám vypovědělo tělo, že prostě opravdu jako už jste ty síly neměl, ono to vlastně v tom souboji bylo vidět s tou mačetou. Vždycky to bolí, to je jak když Brno prohraje s Prahou, to je stejný, to bolí. To bolí prostě. Jako... A co teprve, když prohraje s Chebem? Aha. Ne, to nebolí tolik, jak s Prahou. Fakt ne? To je celý život tak nastavený a bude to tak. Ale tam jde o to, že zrovna tenhle člověk mi jako extrémně vadí, on je prostě zlej, takže já ho nemám rád, neměl jsem ho rád celou dobu. Já jsem pak z červeného kmene přešel právě za ním do modrého a tam mě on potom přesvědčil. No. Takže on má k tomu nějaký důvody, on někde žil a tak dále. Nemyslím si zase, že by žil úplně nešťastný život, nicméně vybral si ho a vlastně ty lidi tam hodně uráží a i ty holky je na ně zlé a tak dále. Takže on nemá vůbec žádnou autoritu vůči mně a já si myslím, že v 45 letech by se ten chlap měl podívat, jestli jsou za ním nějaký výsledky a on je stejně starý jak já a ty výsledky jsou za ním šílený, respektive nejsou vůbec žádný. A vlastně on jako paradoxně pořád plače nad svým životem, že mu pořád někdo ubližuje. Nicméně to tady nechci rozebírat, protože se on nemůže bránit, jenom říkám tu trošku ve zkratce nějaké věci.
A ten byl teda pak se mnou v tom duelu a mě to vlastně ani netrápilo, protože já jsem opravdu byl ve fázi, že jsem bondlel po 5 metrech. Tělo bylo fakt špatné a když jsem viděl, že mám pak přesekat třeba tenhle stůl, tak jsem viděl, že je zlé, takže jsem byl relativně s tím smířený, i když mě vyřadil tenhle člověk, který mě jako nebyl úplně sympatický a neměl jsem ho rád vlastně říct od prvního dne a vlastně jsem se s ním vůbec nespletl. Jinak ty lidi jsou tam relativně nastavení v pohodě a i to, co vidíte, tak je někdy jako zbytečně někdy prostříhaný tak, jako třeba Jirka, že tam vypadá jako makor, ale on jinak jako je normální člověk. Je teda pravda, že on byl takový, vyhodíme Adama, vole. Ve 3 ráno. Jirko, vyhodíme, ale vole v 7. Jo, takže Jirka byl takový, prostě hrál to, pardon, jestli jsem tě nějak to... Ne, v pohodě. Jirka to hrál na 100%. Jo, to byl prostě blázen člověk do té hry. On to prostě miloval a vlastně ho vyhodila ta láska k té hře natolik, že když mu řekli, že se trošku mění pravidlo nějaký, který prostě ohrožuje i jeho, tak se naštvala, prostě došlo tam jak nějaké hádce. Ale on, jako jinak říkám, v jádru není špatný, ale je to takový věčný téma, co se mě lidi ptajou, tak já jsem už to řekl, protože tohle je asi tak 250. beseda už za ten měsíc. Já jsem si říkal, že těch rozhovorů jste dá strašně. Hrozně, ale mě to baví, já mám rád lidi, takže mě to jako některý lidi teda. A tady v tomhle regionu je mi líp. To asi tady někdo z Prahy? Já tam teda jenom bydlím. To je Vysočina, že? Já jsem z Telče. Telč? Mm-hmm. A to je krásný město. Mm-hmm. Jaký byl pak návrat do té reality? Je to strašně rychlý. Já už na tom letišti, já jsem z toho byl jako špatný. Já jsem říkal, já nemůžu odsaď odletět. Jo. Teď si představ, že jdeš od toho ohňa a přijdeš na to letiště. Jo. A teď tam všichni jedou, ty vole, a jedou. To je jak na burze tam, jo, protože ta Dominikána jako najednou všichni prostě tam lítají na dovolený v zimě, takže je tam úplně narvaný, jako úplně, to je jako fakt šílený, tam je podle mě fronta i na pisoáru, prostě šílená záležitost, takže jako takový všechno bylo rychlejší a byl problém trošku se nastartovat s jídlem a s pitím, no, protože my jsme tam opravdu měli jenom dostatek vody a to jídlo jako paradoxně se chceš hned klidně první nebo druhý den strašně přežrat, aby ti bylo blbě. To tam vlastně všichni řeknou, bacha, ti není blbě, ale ty se na to, ty vole, ten 37 dní těšíš, ty vole. Jo, prostě tam Borec vyhrál KFC, vole, celý ten kýbl. A ty měl ten kravý mozek, že? No, to taky je super, že mi to připomínáš, no. Kravý mozek byl... Ale snědl jsi? No, radši jsem ho snědl, protože prej to obsahovalo něco jako dobrýho, že mě druhý den bude jako vitamíny, nevím, ale smrdilo to jak hovno a chutnalo to. Já jsem hovno nikdy nejedl, ale prostě tak to bylo. A když jsem to jedl, tak jsem cítil hovno, no tak... Strašný, jako počkej, strašný. A v tom kravský mozek, že? No, já jsem ho nikdy nejedl. Já nevím, jestli někdo měl kravý mozek. Víme co. Počkej, to bylo takové smrad. A ještě to bylo jako překvapení, že on to otevřel, já jsem to vyhrál, on to otevřel. To je pravda, no. Ty vole, kdyby tam byl, já nevím, rohlík, ty vole. Mně to bylo úplně, no, už jsem měl takový hlad a pak kravý mozek, no, takže špatný a takže to jídlo a ten alkohol, opatrnej jsou na alkohol, protože já jsem velký milovník piva, mám strašně rád škopek, takže tam jsem teďka opatrnější, no, protože nechci zase, zaprvé nechci přibrat a za druhé se mě neudělalo nějak zlé, takže ještě s tím botálím trošku, byl jsem asi jenom jednou se tak jako podívat. Ne, že podívat, ale jako pochutnat, no. Ale já jsem si všiml, že lidi nejdřív řešili, kolik jste schodil kilo, a teď se vás ptají, jako jestli už to nemáte zpátky. To ne, jako, to ne. Taky jako, jsem viděl nějaký ten rozhovor, jakože, a už máte něco zpátky? Tak člověk jako automaticky přibere z toho, že nějak jako fungujeme, že si občas dáme něco sladkého, ale je to o tom, že mě to úplně nechybí, to jídlo jako takhle. A mě, já jsem tak jako, mám nálepku těch chlebíčkových akcí, takže furt jim ty chlebíčky, takže i vy jste tady na mě nezapomněli, máte tady taky chlebíčky vzadu, takže děkuju. My jsme se trošku báli, jestli třeba už nejste jako jima přejedený. No, tak je to takový postkomunistický přežitek, který mě vždycky jako bavil a táta mě to vlastně naučil jest. Nejenom chlebíčky, ale ten vlašák s tím feferonkovým dohromady, takhle to tam otevřít si k tomu tu kofolu, grknout si u toho a jedeme. No, takže já mám rád tady ty prasárničky v podobě těch pochoutkových pařížáků, bramborových salátů. Ty drobí všude. Ruský vajíčko, já nevím, jestli se teď dneska může říct ruský vajíčko, já vím, že to je na hovno, ale prostě jmenuje se to tak. Jak ruská zmrzlina, že jo, taky.
Jo, tak někdo s tím může mít problém, já s tím mám taky problém, ale prostě jmenuje se to tak. Tak to tak jenom říkám, že se tak jmenuje, to celý jako. Umíte říct ne? Na co? Na cokoliv, protože vy jste třeba v té jedné show, taky to byla talk show, tak vám nasadil elektrický obojek pro psy a dávali vám tam impulzy. A já bych do toho třeba jako v životě nešel. No, já kdybych věděl, teď už bych to do toho nešel, protože to bolelo, jak si mě. No to je jasný. A on ještě blbec dal tu pětku, to největší. Jo. To jsem se, vole, pokaždý takhle jako, lekl, byl to fakt nepříjemný. A já bych vám neřekl, že to bolí? No to mě neřekl, že to bolí. On říkal, že to jako bude nepříjemný. Aha. No. A toto mě paradoxně, že to nezakážou pro ty psy. To je nesmysl úplně. To si nedokážu představit, že to mám na psov, že by to napsal. Tak jako můj pes nemá ani obojek, ale tak bral jsem to jako, že to byla talk show, bral jsem to jako srandu. Tak jako jsem byl na detektoru lži, taky to bylo, nebylo úplně příjemné. To je pravda, no. No detektor lži vlastně jsem zalhal v jediné otázce. To se mě zeptal, jestli si myslím o sobě, že jsem lepší fotbalista než Ronaldo. A co jste odpověděl? Odpověděl jsem, že si to samozřejmě nemyslím a on řekl, to je jediný, co si... Čem je léž, jako. Tak já jsem byl jako blbý, tak jako... No, tak jako byla to celkem dobrá. Bylo to jako pro nějaký deník nebo něco, jsme tak zkoušeli všechny možné otázky. To nebylo, že bych něco udělal. Ale jedna z těch dotazů byla taková, jestli jsem takový jakoby lepší a... Tam jsem zalhal, no. Je něco, co Brnu chybí? No tady chybí věci jak svině. Teď nám chybí velká cena, berlínský veletrhy nám chybí. Teď řešíme samozřejmě hokejovou halu, řeší se fotbalový stadion. Celkově si myslím, že jsme se tady pohli v gastru. Přál bych té Jalta pasáži. Vody jak živá je s tím problém. Jako děcko jsem tady chodíval, a teď už je mě 45 a přijde mi to, že to je pořád zvláštní, na to, že to je v centru mrtvý palác, takový jakoby bro, pasáž, točí se to tady, takže bych tomu přál, aby to tady jako jelo. A jinak si myslím, že se snažíme to jako spravovat to město, je to dobrý, to bych jako viděl jako v pohodě, akorát já pořád mám jako tendenci to cpát do toho sportu a tady mě to jakoby celkem chybí. A to, že velká cena je pryč, tak to jsou nasrané, to se přiznám, že to byla škoda, protože když jste vylezli v Japonsku na letišti a řekli jste, že jste z Brna, tak všichni věděli, když to řeknu hloupě. Takže tam je to škoda, že to je pryč a samozřejmě vždycky je pořád co zlepšovat, ale myslím si, že se tady žije dobře, nemáme tolik turistů, jak v Praze, hele, jo. Telč. Tak já vím, on tam teďka žije, hele. A mě to baví si z nich dělat prdel, oni si pak dělají země, to je jasný. Takže to nám nechte, ale jako pořád je co zlepšovat, ale líbí se mi, že tady nemáme takovej ten úplně ten masakr. Já třeba pořád každému říkám, hele, jak je možný, že jdu na Karlův most, což je, pojďme si říct, asi největší nebo nejznámější památka v České republice. Můžeme se handrkovat, jestli je něco lepšího, ale Karlův most je prostě top, jo, jakoby určitě mezi 10 třeba. Tam přijdu, tam 4 leží na zemi a chcou love. Tak to je první problém. Pak přijde Černoch, jestli nechci jet se svést k němu na loď. Ty vole, když jsme, vole, u mě doma. Já to je v Česku. Má ty proužkovaný triko, má ten klobouk. Já nemám nic proti němu, ale proč je to takhle v Praze? Jsou pražské Benátky, se tomu říká. Bordel strašnej, mimochodem kolem řeky. Jo. Takže si jenom říkám, a to byla 2 roky zpátky návštěva moje na Karlovém mostě. A to se mi třeba líbí na Špilberku, že tam přijdeš a je tam klid. Jako jsou tam turisti, ale jsou normální. Jo. Žádný Černoch. Ne, ať tam je klidně Černoch, ale ať mě neříká, že se půjdu své šalinou, ty vole. To není rasistický, ale kurva, sem patří o naší. Jo? Možná to blbě bylo řečený, aby se zase někdo nevozval. Já určitě nemám řase. Pro mě je to jedno, jestli je někdo tlustej, modrej, růžovej, zrzavej, mi to je jedno. Ale proč on mě v angličtině zve, ať se dá jdu svést na Vltavu. To mě nedávalo vůbec smysl. A to se mě právě na Brno líbí, že nejsme ještě tak jakoby, nebo doufám, že ani nebudeme. Ať ti cizinci přijedou, ať jsou tady, to je jako pohodě, ale ať tady utratí o love, ať mají ostatní love, ať my máme love, všichni ať máme love. Love jsou důležitý. Ne, tak ulehčilo nám to svině, no. Je to takový jako, to, jak říká můj kámoš, děkuju, jsou love. Tak má pravdu svině. Takže v tomhle tom jako se mně to zdá, že to pořád to Brno je co zlepšovat, ale dobře se tady žije. Já už jsem na úvod říkal, že vy máte rád to hašteření mezi Brnem a Prahou.
Co je taková jako pro vás největší urážka toho Pražáka? Jako, jak já můžu nejvíc urazit Pražáka? No, že o něm nic neřeknete. Ne, tak to zase jako srandu si z něho musím dělat, ale to jako dává smysl. Vlastně ono to je dennodenní chleba, který i díky sociálním sítím dneska jako fakt běží nadstandardně dobře. Oni teda sviněda mají hodně na nás, ty vtipy, jo? On je dokonce Pražský institut na urážení Brna. Jo, jako to já tomu věřím, Kozub se teda do nás, ač ho mám hrozně rád, toho člověka, který ten humor posílá úplně za hranu, jak on říká, bez urážky, to je skvělý. To je jako velký guru, co se týče humoru. No, tak teď mě jako úplně extra nic nenapadá, ale Pražáci celkově nemají rádi, jako když se z nich děláme srandu, jakže zpívají, jako jejte heli, jo. Tak takže to určitě je věčný. A mi se líbí ty titulky, co jsou tady v Brně. Já jsem si tady našel, že můj řízek je studený, útočil muž v Brně na prodavačku ze studené kuchyně. Jo, že v tomhle ohledu. A ještě teda poslední otázka, než se teda vrhneme na nějaké společné povídání. Na Mendlově náměstí teď vyrostla hrachovina, takové to sousoší, nevím, jestli vás to neminulo. Jak je to dlouho? Tak 2 týdny. Je to takové sousoší, kde jsou uloženy jako genetické informace DNA významných osobností Brna. Tak by mě zajímalo, proč tam nejste. Jsou důležitější lidi v Brně a jsou takový malé Láďa menší, když to řeknu. Jo, já se tak za to rád považuji, že mám rád humor a jsou lidi, kteří tady opravdu něco dosáhli a já jsem občas takový nějaký zlobitel. Teď určitě tu radnicu zlobím s těma Lužánkama, to je jasný. To do toho vrtám. A ani o to jako úplně nestojí. Myslím si, že máme daleko větší osobnosti, které tady historicky něco dokázali, jako třeba ten frajer, který v 17. století zazvonil to poledne v 11 hodin. To byl borec. To byl borec. A Švédi táhli na Prahu. Přesně. A proto ten odoj krvý. Kurva, to byl borec jak svině, když se na to zamyslíme. To byl neskutečný kořeň. Přiznám se, že už nevím, jak se jmenoval, ale... On má bistu na Špilberku právě. No a tohle z toho, ta hrachovina, nebo jak se to jmenuje, to je na Mendláku? Na Mendláku, no. A já když jsem odjížděl, on byl hrozně rozbité, hrozně rozkopaný. No a teď už není, teď už je to v pohodě. Už je to spravený? Je to spravený. Já jsem tam ještě nebyl. Fakt ne? Ne, já jsem musel být zalezlý, než vypadnu v televizi. To jsem vám neříkal? Ne. No já jsem vypadl a ještě jsem musel být doma. No, fakt. A to smíš říkat, jo, tohle? Tak teď už asi jo. A jak dlouho? No byl jsem doma schovaný chvilku, nějaký pátek, no. A proto já jsem nikam jako nechodil a jak jsem si, já vlastně už ani teďka, jak už můžu, tak vlastně... Tak chodíte a hodně taky, chodíte. No, chodím, ale paradoxně furt do nějakých tady těch různých, abych to všechno řekl. Vy jste nevypovídaný. A teď úplně jsem zapomněl na ten Mendlák, protože ten mě štval, to tam bylo strašně dlouho rozkopaný. No bylo, ano. Strašně, už jsem na to nasrané. Už to tam jezdí. Tak je to super, tak to mám radost, že se to... A je to hezký? Já teď jak pojedu, jak já se tam pojedu podívat. Pojď, je tam ta hrachovina, to je pěkná. A to je co za schochu teda? No to je podsta Mendlovi. Jo. Mendelovi. Já se omlouvám, jsem to špatně. Já teďka mám jako problémy s mozkem. Já ne, že bych jako předtím byl nějaký chytrolín, ale... ale fakt normálně... Johann Gregor Mendel, ne, to vím, dědičku, to vím, tak pojď. Hrášek. To je v pořádku, jenomže mi to jako někdy... Někdy jako... Jsou také zabržený, pomalejší, já tomu říkám. To mě poznamenal ten ostrov. Já si vůbec nedokážu představit, tam byl 3 měsíce, jak oni. Takže ještě, že jste vypadl po těch 37 dnech? No, už jsem na to neměl, no. Na rovinu byli tam lepší hráči té hry a vlastně ona to fakt jako není sranda, jo. A vlastně jsem se i bál, abych se vrátil, protože mě nebylo vůbec dobře a já jsem tam měl celkem dost jako oteklej, napapanej a vlastně už jsem pak jako si viděl i normálně žíly a tak. Já mám ty nohy jako teď úplně slaboučký, takže ani ten fotbal moc nehraju. Takže jakoby už jsem měl o sebe strach, no. Tomu rozumím. Každopádně se daří. Petr Švancara. Děkuju. Sedíme. Ještě.